Krásný dobrý večer, vážení přátelé. Vítám vás opět u sledování našeho živého vysílání na YouTube. Máme tady novoluní vraku, které přijde zítra. Přijde také zatnění slunce, plné prstencové zatmění slunce a velmi silný slunovrat. No a přátelé, ty energie již nastupují a vy to jistě také cítíte a vnímáte, že se něco v energetickém poli hodně mění. A tomu napomáhají samozřejmě také astrologické konstelace, které probíhají, které určitě vnímáte a nalez koho to máte. Tedy zajímavý vliv. Před vysíláním jsme si sítkou povídali a trošku jsme zhodnotili posledního půl roku našeho vůbec projektu, že vnímám, že tedy uh, udělali jsme určité kroky a opustili jsme třeba i určité uh, staré modely a uh, vyslali jsme se nebo šli jsme nad cestou úplně nových hostů. A zdá se mi, že tedy těch půl roku, které máme teď za sebou od toho slunovratu, který byl tedy zimní, kde byl předěl, kde jsme se rozloučili i třeba s některými hosty, našeho vysílání, pak další ještě v lednu, tak od té doby vnímám, že skvětáme a že skutečně jsme se dali na cestu ryzosti. No a říkám to proto, že slunovrat, který bude zítra pozítřít, vrcholit, tak, že to je také obdoba určité, nebo doba obdo, určité reminiscence, že je dobré proskoumat, jestli toho, pos, toho půl roku, které vlastně bylo od posledního slunovratu do teďka, jestli jste využili ty dary, anebo se vám splnila ta přání, která jste si přáli na slunovrat vlastně 21.12.2019. No a to už je samozřejmě na každém. Já tedy vnímám, že kromě jediného přání se mi splnilo všechno a všechno je nádherné. No a jak to má Jitka Bartová, která nás dnes bude provázet povídáním o novoluní vraku a o slunovratových energiích, to si řekneme hned. Ahoj Jitko, jak se máš? Ahoj Ávuško a krásný večer všem přátelům a příznivcům příznaku transformace a pochopitelně všem miláčkům. Já vás vítám v dnešním vysílání a povídání. A když řeknu, jak to mám, tak my jsme se tady s Ávuškou krásně i smáli před tím vysíláním, takže jsme tak, bych řekla, i dobře nabuzení, dobře naladěni. Ale je pravda, že tyto energie jsou takové více na houpačce, takže chvilku nahoru, chvilku dolů. A zrovna jsem vyprávěla i Ávušce, že jsem ráno dneska stávala pozadu, a takové, kdy člověk chce vstát a spadne zpátky do postele a nemůže se vyklubat ven. A říkala jsem si, já ještě vlezu prostě pod ten polštář a pyřinu a budu spát a přitom už se musela vstávat. Takže je to takové i trochu vysilující ty energie, jsou to takové skoky, že člověk buď má spoustu energie, nebo ty energie v zápětí zase klesnou a tak si dobíjí baterky. Ale já to přičítám i k tomu, že my máme teda Mars v rybách a já i ve svém životním horoskopu, čili v nativním horoskopu, mám také planetu Mars v rybách a tím to tam všechno koresponduje, že lidi, co mají Mars v rybách, tak i mi píšou, já musím říci, že mi i píší tyto lidi, že mají Mars v rybách, jak to bude dlouho trvat, jo? takže tam pocitujeme takové ty extrémní skoky, třeba jak v únavě, anebo zase třeba i v té životní energii. Je to zajímavý, ale je to krásný, bez sporu, jo. Určitě to odpovídá krásně tedy těm hvězdám a zároveň z mého pohledu tedy je tady jeden takový specifický ukazatel a to je třezalka. Napište mi přátelé, jestli u vás někde v tuhle chvíli kvete třezalka, která by se měla zítra používat na slunovrat, by se měla trhat a měl by se z ní udělat takzvaný svatojánský olej, neboli slunovratový olej na záda a přátelé, ta třezalka nekvete. Tady nekvete. Já bych řekla, že jako kolem té Prahy to není, nejsou, není žádná šumavá ani krkonoše, takže tady už je takový jako průměrný klima a měla by kvést na svatého Jána, a neboli na slunovrat a není. A to pro mě znamená, že letos prostě ten rok je specifický v tom, že jak je jako chladněji, nejsou žádný vedra a je dost vlhkosti. Takže prostě i ta příroda jako jde pomalejším krokem. A teď se dostáváme k podstatné radě, která, kterou nám tedy sdělila i Tajša Tauma ve včerejším takovém menším šotu, který jenom pro nás natočila, že jí, její spirit vlastně nabádají k tomu, aby zvolnila a pozorovala. Aby v období toho slunovratu nedělala žádné zásadní rozhodnutí a aby skutečně ty energie, které máme teď na jako vysokou vitalitu, tak aby je nechala použít k té transformaci. Jo. Ono se to zdá, že my jsme nesmírně unavení, ale to je jenom proto, že máme hodně vitální energie, ale ta vitální energie je používaná na ten kvantový skok. Takže my jsme sice zmlácení, prostě, když nás prostě někdo zmlátil včera večer, jo, a když ráno stáváme, ale. Je to prostě proto, že přes noc se extrémně transformujeme. No a navíc to počasí víme, jak to mm. je. Je potřeba prostě ten vitamin D, a když není. A takže letos je to takový hodně jako by usozalý. A já už začínám ztrácet trošku nervy, protože mám vlastně sežraný všechny jahody s limákama, hlemejžďama. Mm. A to jsem vůbec jako nezažila, že za ty poslední dva roky. Mm. No ale. Díky bohu, že máme tedy vodu. Každopádně letos ten rok je jiný. Prostě je to jiný a je to hodně cítit. Možná je to taky tím, že jsme stoupili numerologicky do nové dekády a ta dekáda vlastně je dvojková. Tak se nejdřív musíme trošku rozplakat a trošku se omít s tou vodou. Každopádně já ti předám teďka slovo a jistě naši diváci rádi dají like vysílání a, určitě tedy budou nám dávat i odběr během vysílání. Já vás o to prosím, přátelé, a a to proto, že právě v tuhle chvíli přicházíme pomalu, ale jistě do fáze, kdy za chvilku budeme mít 50 tisíc odběratelů. A to bude předěl, který bych ráda oslavila. Takže kdo ještě neodebírá náš YouTube kanál, tak nám prosím dejte ten odběr, protože těch posledních půl roku to byl obrovský sprint v tom, že jste nás začali odebírat a já doufám, že se nám do konce července tady určitě, možná i do konce června, když budete hodní a dáte hodně lajku, stane to, že budeme mít 50 tisíc ozběratelů. Jinak nás čeká za 14 dní ještě vlastně úplně v kozorohu a tam je to hodně zemitý a je to vlastně o obchodním úspěchu ten kozoroh. No takže já doufám, že se to tak nějak společně dohromady sveze a že na úplně v kozorohu už budeme mít těch 50 tisíc odběratelů. No a já předávám tedy slovo a aby nám řekla, co si pro nás připravila a opět jsem tady tedy pro tebe, až budeš potřebovat pauzičku, tak si mě zavolej. Děkuju, Ávuško. Tak ještě jednou krásný večer. My máme vlastně večer před zítřejším letním slunovratem, jelikož zítra bude to přesně ve 23 hodin a 44 minut, nám stoupí slunce do vodního znamení raka, začíná nám astronomické léto neboli letní slunovrat. Vlastně ten letní slunovrat začíná už 20. ale začíná krátce před půlnocí, tak určitě si ho budeme i užívat, hlavně i tu neděli, což nám bude zároveň vrcholit i novoluní. Já jsem si teda připravila nejenom hvězdy a horoskop na ten začátek letního slunovratu. Ale i takové povídání, co se týká rituálu, co se týká planetárního postavení a co to vůbec znamená, protože letní slunovrat my považujeme, že to je vlastně vítání slunce, vítání léta a jsou to hlavně slavnosti ohně a o letním slunovratu je nejdelší den a nejkratší noc, takže i tomu říkáme, že je to i příchod světla. Přestože stále ty planety nám stojí hlavně ve vodních znameních, proto vlastně i prška, déšť, vlhko, mokro, a nebo zase zápětí, že vysytne slunčko nebo fouká vítr, který nám tu půdu vysuší. Takže s tím se setkáváme a i v tom létě do posud setkávat více méně budeme. Takže to počasí jako na houpačce, jako máme my i ty energie jako nahoupačce, tak to počasí jako nahoupač se prostě takhle graduje ale upřímně řečeno, já jsem velice vděčná, že máme dostatek vláhy, dostatek vody. Horší by bylo, kdyby ta voda nebyla a také je pravda, že už je to nyní zcela jinak. Já si myslím, že teď přijde i trochu takové vysušení, že se oteplí, ale v zápití zase teda, že nám můžou přijít i nějaké povodně, nějaké záplavy, že to bude nadále přicházet i v tom měsíci červenci. Já už jsem povídala minule něco k tomu letnímu slunovratu, tak se dívám i dnes. Dneska jsem si trošku to povídání obohatila, co se týká planetárního vhledu že s letním slunovratem a vstupem Slunce do znamení Raka my budeme mít Sluníčko postavené ve čtvrtém astrologickém domě, což je spojení rodové kořeny, je to naše bláz, je to domov prostě, zároveň je to i ochrana krbu. A rak je čistě znamení ženské energie, je to kardinální znamení, říkáme mu základní znamení, takové hlavní znamení. Rak nám zobrazuje matku, rak nám zobrazuje ženu a je to velmi citlivé znamení, souvisí zároveň i s vodou. A rak právě souvisí i s tím domovem a s tou rodinou. A planetárním vládcem raka je zároveň i měsíc a měsíc je citlivost, jo, protože říkáme raky takové více citlivé znamení. Já když se ještě dívám dále, už i o tom letním slonovratu, tak. Vlastně tady nám působí zároveň, nejenom to sluníčko působí v kvadratuře na planetu Mars do ryb, což jsou takové konstelace. I co jsem dneska teda mluvila se známýma, s přátelema, který mi povídali, že prožívají takovéto velké silné napětí. Tak právě tyto konstelace úplně zobrazují uvnitř, jo? jak se to v nás mele. Jo? Jak tam na jedné straně máme ten oheň, kdy. Jak jakoby cítíme někdy ten výbuch vnitřní toho ohně, jo? takové to rozproudění. Někdo mi dneska i povídal, že tam cítí i jako takové to naštvání vnitřní, ale ty lidi se víceméně zlobí i sami na sebe, že chtějí udělat tu změnu a nedokážou ještě ten krok udělat, protože si to prožívají sami sobě vnitřně. Takže na jedné straně se děje tohle, a na druhé straně nám tam působí ještě takový aspekt. On je to takový aspekt, který v tom horoskopu se nepovažuje, jakoby, že je velice zvýrazněný. Jo? Na jedné straně on se považuje spíše takový, jakoby, že mu nepřikládám takový význam, ale přesto on ten význam má velice osudový. Ten aspekt se jmenuje Equinox. A on vlastně zobrazuje osud, jo? dejme tomu, že zobrazuje vysloveně osudové záležitosti, zobrazuje v tom případě, pakliže on působí ve spojení Slunce s některou z planet. A tady jsou krásně vidět prostě ty energie nejenom toho Slunce. I toho Marta, ale zároveň i planety Saturn. Saturn je pomalá planeta, je taková výrazná planeta, ten Saturn. Jo, a v tomto to tam právě ukazuje takovou tu přípravu, jo, takovou tu přípravu na tu změnu, že my vlastně. To je přesně ta ukázka. My toužíme něco změnit. Přejeme si moc něco změnit, udělat ten krok, ale zároveň cítíme v sobě nějakou brzdu. Jo? Buď nemáme sílu, anebo když máme sílu a máme nějakou tu životní vitalitu, jak říkala Ávuška, ale najednou vnímáme, že bychom si ji měli i právě i šetřit sami pro sebe nebo vysloveně na tu vnitřní proměnu. A s tím souvisí i ten letní slunovrat, Protože je to takový ten sestup. Letní slunovrat vlastně ukazuje sestup do toho podsvětí, neboli ukazuje ten sestup do toho našeho nitra, jo, že se máme ponořit sami do sebe, do toho nitra spíše, jo, a spíše se propojovat sami se sebou, propojit se. Nejenom třeba s těmi stíny, propojit se i s tím, jaké máme přání, prostě propojit se s tím vnitřním světem této podzemí, podsvětí, propojit se s vnitřním světem, propojit se s tím naším vnitřním božstvím a propojit se vlastně, jakoby s, vlastně s těmi strážci, kde my cítíme, že máme tu ochranu, že tam máme ty strážce i uvnitř. Čili to, co je vně, aby bylo i vnitřně. Je to propojování nejenom toho vnějšího světa, ale je to propojování se i toho vnitřního světa. Jo? Takže ten sestup dolů do toho odpočinku, spojení se sami se sebou a hlavně ty osobní strážci, kterými můžeme vnímat opravdu i jako ty uh, totemový strážci, jo? jak vždycky si povídáme, uh, vlastně ta totemová zvířátka totemová zvířata, tak s tímto, jo, a tím vlastně nabírat tu určitou hodnotu, sílu, všechno je to o transformaci, všechno je to o, prostě o té proměně, aby jsme měli ten dostatek sil i sami pro sebe a abychom zbytečně tou energií, tou životní energií opravdu neplýtvali. A to jsou úplně ty skutečnosti, které vnímám i já, protože samozřejmě stále pracuji s lidmi a, a pracuji ráda, baví mě to, ale také je pravda, že i si hlídám to svoje pole biobole biopole a tu životní energii, abych se zbytečně nevysilovala, protože v okamžiku, když bych byla unavená, tak si dám stopku a půjdu si opravdu odpočívat, abych zase nabrala si tu sílu, nebo abych aspoň se zregenerovala a vnitřně si odpočinula. A já to opravdu doporučuju toto všem, Všem doporučuju nepřetěžovat se, neplítvat tou energií, umět se zastavit, a šetřit si i ten vnitřní ohýnek. Jo. A slunovrat je právě tím svátkem i toho ohně. Co se týká i toho slunovratu, tak děláme samozřejmě takové různé rituály, Děláme kouzla, můžete je dělat jak v sobotu, můžete je dělat pochopitelně, ta síla tam přichází ještě k tomu novu, můžete je dělat i v neděli, ale dělejte si taková ta osobní kouzla. Jo? Jednak já bych třeba osobně doporučovala, a já už jsem i tady to konala, že co se týká dveří doma, když je to vlastně téma, ten rak je téma domov, ochrana rodina, rodinný krb. Tak na dveře si můžete dát jakoby větvičky, proutky, ale dáte si tam březové proutí, Tak si to vyzdobíte, jako jsme dělali na jaře, ta bříza, tak si opět můžete dát i tu břízu na ty vchodové dveře. Tak určitě, my například máme na zahrádce, máme spoustu krásného kapradí. Jo. Takže pak, když máte i někde v blízkosti kapradí, tak můžete i používat kapradí, nebo to kapradí prostě uh, si někde vykopněte, přesaďte si ho k sobě, nebo si ho kupte. Jo. Prodávají kapradí i v květináči, takže doporučuji i kapradí. V tady tom směru a pak takový rituálek, protože lidi se mě ptali, jaký rituálek bych doporučovala. Já bych doporučovala spíše ten osobní rituál. Můžete ho dělat na slonovrat, můžete ho dělat i v souvislosti, v souvislosti s tím novoluním, že si uděláte kruh, řekněme, že je to posvátný kruh, do toho kruhu neboli vně toho kruhu, si dejte 12 kamenů. Potom uvnitř toho kruhu si nakreslete symboly 12 znamení zvěrokruhu. To je takové, jako kdybyste si tam kreslili svoji mapu života, jako kdybyste si tam nakreslili i takzvaný svůj horoskop. Ty z vás, co znají horoskop, tak si ho můžou i krásně vytvořit ten kruh i podle toho svého životního horoskopu. Bylo by to úžasné úplně, jo? že by si ty znamení krásně poskládali tak, které znamením začíná i tím ascendentem, takže také by si poskládali ty znamení. Takže, ale stačí jenom symbolicky tam načrtnout to znamení a pak ještě doprostřed si zapálíte svíce. Ono se doporučuje osm svící. Já klidně zapaluju 12 svíček, zapálím. Nejraději mám teda v tady tom případě ty bílé svíce. Můžete si tam dát i klidně ty čajovky, to je takový nejdostupnější, nejsnadnější. A obcházejte si těch 12 svíček a u každé svíce se zastavte, a vlastně do každého toho plamene, hořícího, protože je to svátek ohně ano, tak do každého plamene si zašeptejte to přání. Je to takové, stišíte se, odpočinete si a propojíte se vlastně s tím plamenem, postavíte si svíčky i podle znamení toho, toho kola, toho symbolu, toho zvěrokruhu. A můžete si tam dávat to přání, co si přejete, nebo touhu, nebo tam můžete dávat určitou myšlenku, jo, vlastně, vlastně to, jakou chcete provést změnu, protože my, my vlastně sestupujeme do toho nitra proto, abychom se připravili transformačně na tu změnu, jo, co očekáváme, ne co očekáváme od toho okolí, prosím pěkně, ale hlavně co očekáváme sami od sebe. A toto vám krásně poslouží i v případě, já myslím, že aspoň nám i teda hlásí, jo, ale že zase to počasí se někde vylepší, určitě. Takže můžete si to udělat venku, nejúžasněji to dělat v přírodě, anebo i kdybyste si to udělali někde uvnitř příbytku, tak je to takové velice jednoduché si to udělat, ty svíčky si prostě zapálit, jo, a ten rituálek, jo, na to stišení a pak si tam můžete zaspívat nebo si tam pak můžete to oslavit i tím tancem prostě, jo, jak se vám už bude chtít, tam si spíše dělejte takové to propojení i sami se sebou, jak to vnímáte vy, aby to, aby tam docházelo k tomu spojení s vámi a aby to s vámi souznilo. Hele, jsou to velmi příjemné rituály, Určitě, protože my, bytosti, když jsme se inkarnovali sem na tu planetu, tak my jsme se inkarnovali a už jsme se inkarnovali s těmi schopnostmi. Jo? Buď člověk si to uvědomí, každá by to si to může uvědomit a v sobě ten plamen zažehne a probudí prostě a začne ty schopnosti využívat, anebo někdo si zvolí jinou cestu, že třeba i ty schopnosti potlačí. Jo? To už je vždycky na té volbě té duše, jak tento dar využijeme. Ale ty schopnosti máme všichni, proto říkám, že každá žena je čarodějka, anebo i ten muž má v sobě vlastně toho kouzelníka nebo toho mága. A to není nic temného, to není nic špatného. Naopak je to propojené právě s tou schopností, je to propojené s tím, že ta naše duše ví, co chce, a že máme v sobě úžasně silný potenciál. Jo? My to lidstvo v sobě máme ohromnou sílu a potenciál. My se akorát učíme s tím umět v lásce naložit, dobře naložit, shodnotit to, jo? A umět s tím pracovat, jo? Vlastně k tomu životu, abychom byli zdraví, abychom fungovali, abychom byli šťastní, aby tam byla sebeláska, abychom říkali, ale my jsme krásní, my si věříme, my známe tu svoji hodnotu, jo? A že jsme i krásné bytosti, abychom se zbytečně nepodceňovali, nejenom vnitřně, co se týká naší moudrosti. Protože spousta moudrých bytostí přichází sem nyní na planetu Zem, takže abychom nespochybňovali svoji moudrost, prostě abychom to dokázali tady to všechno uchopit, jo, jo? tak jo, i ta práce sama na sobě je nyní ohromná, jo? ale je to jenom o nás opravdu zbytečně neinvestovat tu energii, ale to by nemělo být nikdy do těch druhých. A já jsem mluvila dneska s takovýma zajímavýma lidma, kteří se i Zaobírají a jsou docela světoznámí, jo? opravdu světoznámí, kteří se zaobírají léčitelstvím. A prosím pěkně, to není léčitelství, podotknu, které je založené na nějakým rejky, jo? vůbec ne. Jo? Ty lidi už se s tím narodili a dokázali ten potenciál využít, že to prostě v sobě mají. A představte si, že i dneska mi bylo řečeno, že právě byli překvapeni, že i sami v sobě teď prožívají to určité napětí, anebo že mají vsték, jo, takovou jakoby tu energii takovou, že se zlobí sami na sebe, jo, že mají ten úpln, jo, že potřebují ten život změnit, že si potřebují jako běžný člověk, každý, jo, teď všichni, všichni jsme prostě lidi, jsme v té jedno, každý jsme v jednotě, jo, to je ta jednota, jo, jo, a jsme na té lodi. A že i oni si potřebují dát ten svůj život, i když jsou to stahové záležitosti, potřebují si to dát do pořádku, jo, a oni se zlobili sami na sebe, že to prostě nedokázali, jo? Že, že, jim to zatím nejde. Jo? Takže i oni potřebují podpořit zvenčí, jo? aby věděli, že, že můžou, jo? že můžou cokoliv. Jo? Takže i u tady těch lidí, i u těch léčitelů, i svým způsobem normálně dochází k tomu utlumu. Ale tady to byla pro mě čerstvá informace, prosím pěkně. A ta informace mi přišla dneska, protože jsem byla v terénu dneska, nebyla jsem teda ve dneska jsem měla volno, ale byla jsem v terénu mezi známými, které mám velice ráda a tady ty informace jsem tam dostala, jo, tak aspoň víme, co všechno se nám děje, ale je to i v souvislosti i s tím slunovratem. K tomu slunovratu pochopitelně můžeme používat i, i bylinky, jak říkala Ávučka, ale určitě bych používala i ten, řepíka, řebříček a všechny možné bylinky bych tady ty použila a udělala bych zároveň i to, že ty bylinky bych i hodila do toho ohně, jo? aby prostě ten oheň, jo, nakrmíte oheň i těmi byliny, a vlastně z toho ohně půjde i ten byliný dým a on tam udělá i takovou skvělou, prostě báječnou očistu. Pak určitě je to vhodné období na různé elixíry, třeba elixíry mládí. Elixír mládí, to se považuje vlastně i k tomu, čerstvý kořen zázvoru, z toho se dělá hlavně elixír mládí. A nebo se dělá z toho i elixír jakoby na sexualitu, když je někde potlačená sexualita, tak i z toho zázvoru, slyšela jsem to, že se to takhle používá, i ten zázvor, Takže můžete si vyrábět i různé prostě elixíry, můžete si je vyrábět i doma úplně v pohodě, něco vysloveně, co vám v tady tom udělá radost. A jinak ten svátek ohňů je to spojení i uh, s lidhou, lidha. A lidha vlastně symbolizuje právě měsíc. Jo, lidha to je, to je spojený s měsícem a zase spojuje se to s měsícem proto, protože měsíc je planetárním vládcem Raka. A ten letní slunovrát nám vlastně začíná v ten okamžik, kdy slunce vstupuje. Vstoupí zítra ve 23 hodin 44 minut, bude to sobota, bude to když zrovna příznaky transformace a Avuška zrovna, když mají ten krásný festival, úžasný, jo. Takže tam bude vstupovat to slunce do raka. Jo, a v tom okamžiku, a je to právě tím spojení, jo, že planetárním vládcem raka je právě ten měsíc a je to symbolicky propojení lidha. Jo. a to je vlastně i tento svátek světla, je to svátek ohňů, zapálených ohňů prostě. Je to pochopitelně i svátek radosti. Uh, mám slunovraty, jak letní slunovrat, ale i ten zimní slunovrat, protože lidi, kteří jsou třeba ve znamení střelce, jako já, nebo jak my jsme narození, už ten podzim, čili i ten příchod do té zimy, takže milujeme i ty i ten zimní slunovrat, já obzvlášť, který zase symbolizuje teda jiné energie, symbolizuje zase tu zimu. Ale teď jsme, teď jsme konkrétně Konkrétně v létě. Tím ještě budu říkat, že máme velice silné planetární postavení retrográdní. Jo? Takže i nyní je spousta retrográdních planet, to je jedna věc. Nám posléze bude to v neděli, takže v neděli je 21. Června bude to v 8 hodin a 41 minut ráno letního času vrcholí Novoluní a Novoluní bude vrcholit ve znamení Raka. To, co to znamená? Že slunce v Raku se dostane do konjunkce, což je silný planetární aspekt s Lunou, Čili s měsícem v raku, a jak Slunce, tak i Luna budou na nultém stupni. Jo? To, je ten, to je ten vstup. Takže na nultém stupni ve znamení raka. Tady opět podotknu, že pak, když se nacházejí. Planetární konstelace neboli Luna a Rak, v tom okamžiku jsou to hvězdy. Takže pak, když se nacházejí planetární konstelace na 0. stupni neboli do 5. stupně v daném znamení, tak od té nuly až do toho pátého stupně tak říkáme, že je tam nejsilnější vliv. Jo? Ten nultý je nejsilnější, jo? pak bude první stupeň, druhý také to pokračuje, ale má to nejzásadnější, nejosudovější, nejsilnější vliv. Jo? Posléze, když se dívám do hvězd, tak nachází se tam zároveň i v té konjunkci dračí hlava. Dračí hlava je retrográdní, protože dračí hlava nám symbolizuje karmu. Jo, to je vlastně to je ten karmický úzel, o kterých už jsme se povídali i v těch minulých vysíláních. A dračí hlava je ve znamení blíženců, ale bude v konjunkci i, I s tou lunou, samozřejmě, jo, v tom silném postavení s tou lunou v raku. Dračí hlava symbolizuje věci příští. To je takzvaný ten uh, nový začátek. Jo. Já bych řekla, že v tomto okamžiku ta dračí hlava nám tam dává právě ten symbol osudu lepší zítřky. Nový začátek, jo? nový počinek, jo? něco, co nám vysloveně teď přichází. Jo? Řekněme, to je úplně ta osudová změna, protože ta karma se tam nachází čerstvě. Ona je tam od 4. června, takže je tam pár dní, jo? to je úplně čerství, jo? takže osudová změna dračí hlava je na 29. stupni. Proč na 29. stupni? Přestože je to i silný stupeň, protože ona zase jde tím zpětním chodem, jo? retrográdní zpětní chod. Ona jde po zpátku, jo? když se vracíme do minulosti, jde po zpátku. ale zároveň je to počinek, jo? lepší zítřky. Jo, očekávání lepší zítřky, nová budoucnost. Já tady to vnímám teda neskutečně krásně. Jo, to je taková ta příprava, jak říkala Ávučka, k tomu kvantovému skoku. Jo. Já tady ty energie opravdu vnímám velice hezky. Jo. Ale zároveň, tak jak máme dračí hlavu, tak naproti se nám nachází uh, dračí ohon ve střelci. Jo. A opět ten dračí ohon i z hlediska vlastně aspektů, řeknu, z hlediska i aspektů, jak stojí, on tam vytváří i určitá napětí, tak zobrazuje minulost a zobrazuje určitou zátěž. Jo? Takže on nám ukazuje věci minulé a ještě určité zátěže, jo, spíše takové jakoby negativní věci. Jo? negativní věci, které se ještě musí dokončit. A teď si vemte, že, hlavně si nezakryju mikrofon, že střelec, teď mikrofon mám tady, no vidíte, já taky blbnu, prostě jsou výpadky teď, já řeknu, ať si nezakryju mikrofon, protože jsem vždy zvyklá, když skypuju, takže mám mikrofon, i tady třeba někde připíchnuté, když skypuju, spíše když v, uh, věštím po telefonu a teď mám mikrofon tady, no, tak vidíte, jak taky blbnu, co? I to se stává. Jo, taky jsem slyšela od lidí, že mají výpadky najednou, že úplně dělají hlouposti. Já je dělám občas také. Jo, tak, ale tím jsem chtěla říci, že je že střelec, čím je spojený střelec? Střelec jako takové znamení je spojený s duchovnem, duchovní vývoj, je spojený s osobním rozvojem, je spojený s náboženstvím a zároveň je spojený se sektou. Jo? A vlastně Opakuji, ta karma tam stoupila začátkem června letošního roku. Stoupila tam 4. června, já jsem od ale zachovám si zatím tu nit, dokud mám nit, dokud mám slinu, tak vám to budu říkat. Jo? A jak ten střelec souvisí s tím duchovnem, s tím vývojem, neboli souvisí s tou ezoterikou, prostě s lidma, který pracují v této činnosti, tak si najednou můžete všímat, že i najednou dochází k tak obrovské čistce, že buď spousta těch lidí, kteří pracovali jakoby v důsledku té ezoteriky toho duchovna, tak najednou oni buď upadají opravdu v zapomnění, protože tady to vždycky, mi tam hned naskočí, jakoby ta doba toho krále Artuše, jo, jak prostě ta temnota je zapomenuta, jo, ta čarodejnice je zapomenuta, co vytvářela to zlo a škodila, nebo co tam byla ta přetvářka, ty, co se do posud přetvářeli, Jo, něco vysílali, jo, tak nyní dochází k zapomenutí a zároveň dochází i obrovské čistce. A já se vám opravdu i přiznám, že setkávám se s mnoha lidma i z řad klientů, nebudu jí jmenovat, já vždycky zachovávám opravdu v tady tom ochranu identity každého klienta, nikdy v zásadě nezděluju ale i z řad klientů, kteří mi vyprávějí takové věci, že si říkám, není ani možné, jo, že říkají, že prostě uh, to končí, že to, co jim bylo sděleno, tak. Uh, hruzostrašné věci, zastrašování, finanční vydírání, jo, i finančně, že byli vydíraní anebo zaplatili služby, aniž by tu službu dostali a peníze jim nebyly vráceny, naopak ještě jim tam byly vysílání špatné energie, tak najednou Tady ty lidé dochází a budou docházet tomu zapomnění, že spousta opravdu tu činnost ukončí, nebo už nebudou vyhledávaní, nebudou prostě žádaní. Jo, a já vím, že to říkáme už po několik let. Jo, já si myslím, že už někdy od roku 2016 tohle se věští. Ale ona ta i od roku 2016 opravdu probíhá, jo. V tady té rovině i toho EZO, ona opravdu neskutečně probíhá. Ale jelikož my nyní máme ten karmický rok 2020, jo, který prověřuje naše životy, prověřuje naše vztahy, vlastně prověřuje se zcela všechno. A ještě i ta karma, jo? ten dračí ohon zobrazuje tu minulost, ty minulá vtělení, věci z minulosti, jo? to všechno, co teď se sype ven, opravdu co vyplouvá na povrch a je to i rozpomínání se na něco. Jo? Jednak rozpomínání, probouzení nejenom určitých vědomostí, moudrost, schopnosti, vždycky je tam to plus i to minus ale zároveň i takové, že se i objevují i ty, třeba i ty negativní nebo opravdu ty zlé energie, které už tady nemají co dělat a ty už mají utrum. Tam je prostě ťopka, šťopka a odchází to pryč. Jo? Prostě to končí, dochází to k tomu zapomenutí, končí to. Jo, a bude končit. Ta karma tam vlastně bude putovat po dobu 18 měsíců, čili to je ten jeden a půl roku. Jo. Ale jelikož letošní rok je karmický, ta česká je obrovská a můžeme si říct, že z toho novoluní, nehledě na to, že onovu ještě bude docházet k celkovému, ale k prstencovému zatmění slunce v raku, které bude viditelně, já jsem to hledala v Africe, myslím, že to bude Čína, to bych se musela podívat, prosím pěkně, to já z hlavy nevím, ale mám to tady připravený, že bych se musela podívat, kde všude to bude vidět, myslím, že je to Indie, Čína a tyhle ty země, kde se to bude odehrávat, jo, ale ještě vlastně vždycky, když je zatmění a hlavně i celkové zatmění, a tady to je prsencové zatmění i toho slunce nebo měsíce, a tady to je slunce. Jo, tady vždycky dochází, to jako by bod zlomu. Jo, to je prostě něco končí. Jo, to, je, to jsou, osu, jsou osud osudové body zlomu. A to jsou záležitosti, které budou až do prosince, až do závěru roku protože pak ještě ten prosinec letošního roku bude také osudové, osudový na zatmění, ale nyní je to o tom, že nyní následující půl roku opravdu ty energie pojedou vlastně velice svižně, Velice rychle, velice svižně a ta čistka tam stále bude probíhat. Nehledě na to, že máme stále tu většinu, většinu planet, máme retrográdní, dokonce už vidím, že tam je i retrográdní Merkur jo, do, ten se dostal. Ale já si nyní, já také povídám, jak povídám, ale teď si otevřu, já mám připravený ten letní slunovrat a já si nyní teda teď rychle otevřu ještě to Novoluní, takže už jsem na to hezky najíždím, novoluní, tak tady si přidám ten Super, super čas. já jsem tady, jo. klidně si to v klidu Aha. najdi. Uh, já jenom nalákám no. diváky, že uh -huh. mezi tím jsem našla nádherný povídání o Zlatém kapradí. A je důležité si říci, že já potom o tom budu hovořit, samozřejmě to budu, potom budu číst tady to povídání, to ti do toho nebudu skákat, ale že nejen, že v tuhle chvíli bude probíhat slunovrat, tedy v rámci astronomického z 20. na 21. Vlastně června, ale my tady máme ještě další velmi silné dny a to je 23. a 24. června a to jsou svatojánské noci. Nevím teda úplně přesně, proč katolíci vlastně nastavili ten tu osnovu, Slavu svatojánské noci na jiný den, než ten, který astronomicky souhlasil. To samé jsou vlastně Vánoce, tak asi tam bude nějaký zvláštní jako předěl. Ale tyhle dny jsou celkově velmi silné, takže než ti předám slovo, tak chci jenom říci, že pokud nestihnete zítra, pozítří nějaký rituál nebo něco, tak teď prostě celý tento týden je velmi silný, takže můžete klidně další den a být úplně v pohodě. A co já velmi doporučuji, je pokusit se ráno Jít bosýma nohama v trávě a nebát se si třeba lehnout do té trávy, do té rosy, protože to je velice očistná záležitost. Je to nádherný to propojení, zkusit si na chvíli lehnout klidně do té rosy v té trávě. Eh, a pak se ale osprchujte, abyste neměli klíště na sobě. <laughs> no, tak samozřejmě podle toho. Ale určitě ty nohy, teda do té trávy, to je známá, nádherná, očistná věc. Tak zase ti předávám zpátky slovo. Ono se i říká, Ávuško, a všichni diváci, všichni miláčkové příznaků transformace, že je velice vhodné, i, a to se může právě dělat i ve spojení s tím letním sonovratem, nazbírat si takový ty raní kapky rosy a potom je použít do toho posvátného, do toho magického kruhu, jak už jsem vyjmenovala, jak, jsem povídala před chvíli, tak i do toho kruhu se je prostě použít, jo, tímhle tím, jako by je tam takhle dát, ty kapky, jo, si to jako by, jak se řekne, postříkat, pokapat, prostě, jo, využít to, to, je taky úžasné. Samozřejmě noc svatýho Jána, neboli svatojánská noc, to je také noc plná kouzel, je to všechno spojení hlavně s láskou, takže lásky, letní kouzla. Všechno přeje i těm letním kouzlům, přírodním bytostem, elfům. Prostě otevírají se poklady země. Proto říkáme, že i ta pověra říká, jo, co je dáno, hledá se to zlaté kapradí, a, a všechno je to opravdu spojení i s tou, i s tou přírodou. Prostě s tím čarováním, s tím kouzlením, jo, je to krásné pohádkové, elfíci, víly, podle libosti. A uh, celý týden, ano, přesně, jo. Ty energie nám tady opravdu plují po celý týden. Uh, budeme pocitovat velmi silné energie. Nehledě, že je to už i spojené s tím zatměním slunce. Jo, tak já myslím, že je to dokonalý, že je to úžasný. I bosky si běhat. Nejlepší je i po ránu se jít proběhnout, když je přesně napadaná ta čerstvá rosa, jo, taková ta raní. Vlastně ta rosa podporuje zdraví, ta slouží k tomu zdravíčku. Tak jít se takhle proběhnout, jo? potom třeba nazbírat si, nebo můžeme i do lahvičky jo? taky si sebrat ty kapky rosy, jo? jak se vám tady v tady tom směru bude chtít. Ale já už jsem si tady připravila No, voloní tady i vidím, že planety. Venuše v Blížencích je retrográdní, Merkur v Raku je také retrográdní, Saturn ve Vodnáři, ve Vodnáři bude do 2. července a pak, pak se vrátí do Kozoroha a v prosinci potom už stabilně přistoupí zase do Vodnáře. Jo, ale Saturn nyní je do 2. července ve vodnáři je retrográdní. Dále máme, takhle kliknu. Jupiter je retrográdní, pak je retrográdní Pluto taky, jo, když budu klikat. No těch planet retrográdních je teď opravdu většina. I ty, I ty, pomalé planety jsou retrográdní. Tím, že jsou retrográdní lunární uzly, tak ty jsou, ty jsou, ty jsou, ty jsou stále retrográdní, jo? takže nad tím už se ani nepozastavujeme. Ale ty planety, je, je to opravdu velice zajímavé, jak nás to vrací, ty retrognátní planety, jak nás vrací k tomu dokončení si té minulosti, jo, abychom, abychom už se nemuseli vracet zpět a abychom už mohli jít prostě, jo, to je ten skok, jo, to je ten skok do té budoucnosti, to je ta transformace, to je ten předěl, abychom už takhle mohli krásně prostě jít dál. Jo, ty, co se budou snažit, tak v tady tom směru uh, určitě půjdou. Ale tady při tom novu, co, co uh, teda také jsem si říkala, to je velmi, velmi zajímavý, uh, tak uh, jsem tady, když jsem se dívala i do toho Quinn uh, Kungs, jak jsem povídala, že to je takový aspekt, který je velmi osudový, velmi osudový pak, že tam je hodně spojení s těmi planety, jo, i když třeba se i opomíjí, ale jak je hodně spojení, tak je velice osudový na tu změnu, to je taková ta touha, chceme opravdu už něco změnit, jsme na tu změnu připraveni něco udělat. A on nám tady působí ten Saturn, retrográdní Saturn v tom Kvin-Kunxu, takže nám působí na slunce, na měsíc a ještě tady působí i na zestupný uzel, což je ta dračí hlava. Tak i na tu dračí hlavu nám takhle působí v tady, jakoby v této konstelaci. A, a hlavně tam je, že působí i na to sluníčko, Protože pak, když on působí i na to sluníčko, tak to považujeme právě za jeden z nejsilnějších vlivů. Zároveň, že nám působí ještě na ty karmické body. Takže v tady tom směru to jsou. Já, já asi se teď budu opakovat, jo, ale jsou to opravdu takové osudové předěly. Je to něco, co co se nám nevyhne, jo? co se nám opravdu ne nevyhýbá, co skutečně v tady tom směru opravdu nastává. A tady ještě Mars v rybách. A v rybách nemá Mars co dělat, jo? protože ryby jsou čistě ženské znamení, Mars je přece ten bojovník, jo? to je oheň, takže Mars v rybách, ten oheň je tam uhašen, Mars je planeta životní energie, v těch rybách je tam vlastně jakoby ten Mars uhašený, právě je takový v té odpočínkové fázi, kdy právě přemýšlí o těch změnách, jo, že ryby jsou posledním znamením z oni nám něco ukončují, ale zároveň v tom novu. On se nám nachází v životním úseku transformace v osmém domě, transformace, proměna prostě. To je takové to z mrtvých stání. Jo? Takže, to je, jo? Takže nám to působí tady z mrtvých stání, zároveň nám tady působí i na, na nehody, jo, takže nehody, úrazy, čili i nehody na cestách. Jelikož Mars je v kvadratuře. Zároveň zase i na dračí ohon, doznamení střelce. Střelec je oheň, jo, to jsou jízdy, to jsou cesty takže nejenom úrazy na cestách, jo, ale také, jak už jsem zmínila, to je ta očista, ta čiska, to jsou takové ty, to, to vytříbení jo, toho, co má zůstat a to, co má odejít. Jo. Jak jsem už povídala, i v té duchovní rovině, jo, to je vlastně ta velká očista, která i s tím novém prostě graduje nyní, jo, která takhle uh, velice přichází. Uh, uh, pak jsem nadcítila, navnímala, i když říkáme, že rak, jakoby znamení raka, když no v raku, tak rak odpovídá, jsou to čistě ženské energie, jo? je to spojení uh, jakoby s rodovou ženskou linií, to je pravda, ale Luna je žena a Slunce to zase je mužská energie. Jo. Tak, ale více tam preferují to téma matka, žena, jo, početí, domov, plodnost prostě, oheň. V tom krbu, tak tam více preferuju takhle. Po zdravotní stránce ten rak souvisí. Jsou to prsa, je to hruď, mléčné žlázy, ještě podotknu. Samozřejmě je to i žaludek, čili je to trávicí trakt. Ale já tam nacítila i velice energie docela by bylo zajímavé, jestli třeba vy to sami na sobě cítíte, co se týká zdravíčka, všechno, co je spojení s očima. Takže uh, lidi začali normálně řešit i operace očí, jo? že je bolí oči, slzí oči, řezají je oči, tak si šli na oční a budou podstupovat nějakou laserovou operaci, to je takový ten ambulantní zákrok, tak se rozhodli i pro operace očí, aby se jim to sklidnilo, dozrálo to vlastně do toho bodu. Takže se řeší teda oči. Je to zároveň spojení i s hlavou, jo? takže je to takový, Nejenom, že řekneme bolí nás hlava. Jo. Je to spojení i s naší myslí, na čimi my přemýšlíme zároveň, a je to spojení vysloveně i s tou pamětí. Jo. A zase opravdu tady, prostě já to mám něco si prožívám sama na sobě, ale já to mám opravdu i hlavně přes ty klienty, jak pracuju hodně s lidma, Jo, tak ty vazby jsou tam tak silné, že oni mi to vyprávějí. Jo, to je výma z paměti. Jo. A já to beru součást, jako součást, že je to výma z té minulosti, že takový to vytěsnění, aby, aby, už se ty lidi tím vůbec nezaobírali, co on řekl a co ten a jak to bylo. Jo, a ten mi ublížil, aby netahali nic z toho 20. kolene, nějaký ty rodové věci, a ta provedla tohle, jo, a představ si, jo, a ona máňa prostě se spustila s támhletím, a, jo, a, a jo, aby prostě ty lidi to neřešili, aby opravdu udělali si tam ten výmaz, jo, a, a, a prostě aby, aby už se jim to nevracelo zpátky, jo, aby se zároveň i jakoby ty Špatné energie v té rodové linii, aby se to tam přitělo, aby opravdu došlo k tomu ukončení. Jo? Jo? Takže jsou tam ty výpadky paměti, nebo jsou tam ty výmazy paměti. A vlastně dneska i humorně klienti povídají no to není možný, teď nám je třeba 40 let nebo i 35. A oni povídají, no že už bychom měli opravdu sklerózu, že u, nebo že už bychom měli toho Alzheimera, to snad není ani možný. A já říkám, ale to není ono, jo. Jenom prostě ta paměť, ta paměť, ty duše teďkom dostává zabrat a to, co je nežádoucí, tak se vykopne pryč, jo? půjde absolutně pryč, aby už jste si vůbec na to nespomněli a nenesli si to jako zátěž do, do třeba z toho příštího roku, nebo budeme říkat v tady tom směru i do těch dalších, do těch dalších měsíců. Ono to vše ještě tady podporuje i ta Černá Luna, i když při tom Novoluní ta Černá Luna v zásadě nevytváří žádný aspekt, jo, takže ona tam stojí ve znamení Berana, že tam stojí zase proti třeba, co tady jsou noví u Ávušky, tak řeknu, že ta Černá Luna tam bude setrvávat v tom marsovském ohnivém znamení Berana do 22. října a pak nám přestoupí do zemského znamení býka, kde zároveň bude docházet v následujícím devíti měsíčním období k různým přesunům, ať to bude v práci, ať to bude téma domov, bydlení, pozemky, prostě smlouvy, jo. Bude to hodně spíše uvědomování, si, ukotvení se v té naší existenci bude docházet k silnému spojení se zemí, s uzeměním skutečně. Jo? Takže tady ty záležitosti ještě bude, budou jakoby hodně gradovat ale to jsem předběhla chvíli čas. Já se vrátím k té černé luně. Zase opět lidi, co mě znají, tak už ví, že jim povídám. Neberte černou lunu jako zlo. Jo? Je to určitý karmický bod, máme ji všichni prostě v tom horoskopu. Má tam silný význam. Kdo se bojí, že se to jmenuje Černá Luna, tak ať si to najde pod pojmem, že je to takzvaně ta bohyně Lilith, jo. Ale je to určitě nějaká stránka naší duše. Může to být i něco temnějšího, něco bolesného, něco nedořešeného, něco, co jsme kdysi už dávno potlačili něco, co jsme chtěli vytěsnit, ale my jsme to vlastně nevyléčili. My jsme to jenom vytěsnili, ale to téma jsme nespracovali. Jo, a vždycky, když ta černá luna se vrací do určitého znamení zvěrokruhu, a vrací se v tom horoskopu nám i do toho života, do toho určitého místa, daného místa, tak ta černá luna tam vlastně to dané téma otevírá potom a my potom si říkáme, no co se to děje, něco vyplouvá na povrch, protože ono to potřebuje jít s námi, s námi. Jít, jít to s námi, ano, ale potřebuje to vít z nás opravdu ven, jo, vysypat se to. A dokud máme Černou v Beranu, tak pro nás je to výzva zpracovat si svoji vlastní hodnotu, uvědomit si, i Černá luna v Beranu jakoby odmítá. jo? Ta Černá luna v Beranu je zároveň právě propojená s těmi vztahy, ať jsou to vztahy partnerské, anebo ať jsou to celkově, jo? komplexně budeme říkat vztahy. Takže ona, ona tam dělá takovou tu čistku v těch vztazích, ale zároveň ona nám ukazuje tu stránku buď, kde my jsme najednou odmítnuti, to jsem taky měla po Skypeu výklad, kde opravdu s tou paní jsem diskutovala a kde opravdu i ta paní mi povídala, jsem odmítnutá, jo, jsem od odmítána ze strany partnera, docela mě to zbořilo nyní, jo, ale byla jsem odmítnuta, jo. jo. Takže ty lidi to potom prožívají vnitřně e, přes tu bolest, jo. A ona je fajn se na to podívat e, z jiného úhlu pohledu, umět si to připustit a spíše si tam říci, e, proč jsem byla odmítnuta, ale zároveň si uvědomit, proč jsem byla odmítnutá, co vlastně v tom životě jsem odmítala já, co případně i odmítám já, nebo jak, jaké, jaké, jaký má model toho chování, jo? jak se chovám, co třeba odmítám. Jo? A v době v té době té černé luny ve znamení Berana až do toho měsíce října, jo? takže my dostáváme obrovskou příležitost si právě i zpracovat to své nitro, protože Beran vlastně zobrazuje naše, to je ten náš nitřek, jo. Beran první znamení z zobrazuje naše nitro, naše já. A tady jsme dostali obrovskou příležitost si zpracovat a uvědomit si tam, že máme se to naplnit opravdu tou radostí, štěstí, tím světlem prostě, jo. Máme to přehodnotit, najít si takový ten světelný bod, najít si smysl života a mít pro co žít. Jo? Nemluvila bych o tom, kdybych to v té poradně neměla skoro každý den, když pracuju myšleno, jo, takže vždy se objeví někdo z klientů, kteří třeba je v té fázi, kteří se nachází ve fázi, kdy si hledá ty, ty dveře, tu cestu i tomu počátku a k tomu světlu. A ono je to velice jednoduché. Jo? Je to opravdu, že lidi se ptají, ale jak? A je to velice jednoduché. Zase, se stupy do toho nitra, uvědomím si sama sebe, uvědomím si svůj životní potenciál a hlavně si uvědomím, co vůbec v tom životě chci. Když lidi říkají, ale my nevíme, co chceme vůbec, my nevíme prostě, jo, jo, tak popřemýšle, tak zase hledám to, co mě baví, to, co mám ráda, a nebo si vzpomenu buď na dětství, jestli jsem běhala ráda po louce, jaký kitky jsem měla ráda, Jo, tak vysloveně si tam najít to, co člověk miloval, jo, čím se zaobíral, jenom se rozpomenout, jestli maloval rád jo, to, co dělal a vracet se k tomu, vracet se vlastně i k určité hradosti, té radosti, ale k té hravosti. Jo. A, vlastně, a ono najednou to je takový, jako když vás, když vás to napumpuje a najednou tam zase přijde ten zlom a změní se to, nechá se s tím krásně opravdu pracovat a ty energie jdou nyní, že ono to, by jakoby, jakoby ty přechody, když máme retrográdní planety. Jo, ty retrográdní planety jenom upozorňují na nějaké ty nedostatky, které si máme vyřešit, ještě zastavit, dočistit. Jo. Jinak ty přechody. Jdou velice rychle. Jo. Já jsem i uvítala tu karmu a také jsem střelec, <laughs> i když ji nemám v horoskopu ve střelci, ale uvítala jsem i tu karmu ve střelci, protože ta karma v tom střelci opravdu otevírá úplně zcela jiné obzory, jo, jiné náhledy, jiný prostě život, jinou vůni života. Jo, jo. Prostě je to takové to otevírání těch studánek otevírání té moudrosti a nebo těch znalostí. Uh, dále, uh, nov, novol, doufám, že mi rozumíte, já povídám tak, jak povídám, jak to jde, tak také to ze sebe sypu. Uh, Novolní máme ve znamení raka. A já vždycky zmiňuju, je to základní kardinální znamení. Jo. Ty, ty kardinální základní znamení pěkně, prosím, jsou čtyři. Jo. Je to rak, kozoroch, je to váha a je to beran. Jo, takže zase všichni lidé, kteří jsou narození v těchto znameních, jo, tak si můžou uvědomit, co nyní hlavně prožívají v oblasti práce, kariéra, v oblasti citů samozřejmě, v oblasti zázemí, v oblasti vztahu, jo, to, co si prožíváte teď, i tady to období, i co se týká toho novoluní. Další znamení, pak pohyblivá. Ty pohyblivá znamení jsou spojená zase s tou karmou, která bude v těch pohyblivých znameních po dobu 18 měsíců. Zase pohyblivá znamení jsou čtyři. Je to střelec, kde se nachází dračí ohon. Pak je to blíženec, kde se nachází nový směr, to je ta. Dračí hlava. Pak je to ryba, pohyblivé znamení, kde v současnosti se nachází Neptun, Mars, prostě silné planetární obsazení. A pak je to pochopitelně i zemská pana. Jo? Takže zase tyto čtyři pohyblivá znamení opět mohou prožívat transformační změny, pohyby prostě, jo? nacházení opět, co se týká i zdravíčka, co se týká práce, jo? co se týká, to jsou prostě změny, to je jakoby změna směru. Jo? Pohyblivá znamení jsou v pohybu. Jo, je to proměnlivost. Jo. Pohyblivá znamení jsou opět. Um, proměnlivost povahy, proměnlivost citu, proměnlivost potřeby, veliké zhodnocování, uvědomování si, co v tom životě opravdu chci. Budou to prožívat a prožívají to i zrozenci, kteří například buď mají i ascendent v těchto znameních, ten se učuje podle hodiny narození a nebo kteří mají i silné planetární obsazení těchto znamení, jo, kde se vám nachází hodně planet i v těchto znameních, jo, tak je to i pro vás, jsme v letošním roce, zůstávám v letošním roce, tak je to pro vás Takový ten vývojový rok je pro vás silně proměnlivý, silně transformační. Jo? Ty posuny tam prostě jsou. A zase i tak, také jsem doporučovala i, i klientovi, že i když je i prostě ten propad dolů, ten moment, jo, to zastavení se, ten propad nebo únava nebo nějaký ten smutek či životní ztráta, jo, tak brát to opravdu jako výzvu, říci, co mě neporazí prostě, tak, tak můžu fungovat, jo, proč bych nemohl nebo nemohla, brát to jako výzvu k tomu směru, dělám si nové plány, jo? něco si plánovat, ale plánujte si to sami za sebe. Jo? Opravdu nemá smysl plánovat život, budu plánovat život dětem, ty půjdeš takhle, ty, ty, musíš, ty musíš mít tady toho chlapce nebo tuhle tu dívku. Jo? Nemá opravdu smysl plánovat ten život těm druhým lidem, dávat tu energii pro ty druhý, já ti budu plánovat Počkej, já tam doběhnu, já to vyřídím, já to zařídím. Vy si ho, prosím vás, prosím vás, plánujte si ho hlavně sami za sebe. To, co chcete vy, jo? je to velmi důležité, protože je to takové to uvědomování si sebehodnoty a hlavně uvědomování si právě i té zodpovědnosti, kterou my tady máme, že je to náš život, je to naše cesta. A my jsme, my jsme opravdu ti, kteří tu cestu si v tomto okamžiku i, i, v tom novu, i v tom letním sonovratu, který je podstatný, ty energie působí až do konce roku, který si opravdu nyní velmi tvoříme. Ono poté uh, přijde úplněk, to jsou vždycky ty 14-denní fáze, Úplně k nám přijde 5. července. Věřím, že to říkám dobře. Takže 5. července úplně se odehraje v kardinálním a zemském znamení Kozoroha. A Kozoroh je právě takové zemské znamení. Je, je ten, jakoby ten Kozoroh je hodně spojený s ukotvením, s jistotou, tam se to bude odehrávat i za asistence retrográdního Jupitera v zemském znamení Kozoroha. Jo, ten Jupiter opět také něco zhodnocuje. On tam je nyní, ale pouze ten úplně, kdo potom podpoří za těch 14 dní, ten Jupiter tam něco zhodnocuje. Ten Jupiter, když je v retrográdní, postavení, tak on tam přemýšlí, co budovat na těch, na těch pevných základech, jo? protože kardinální, čili základ, jo? kardinální znamení kozoroha je takzvaně základní znamení. Jo? Takže buduju něco na těch pevných základech. Jo? A vlastně je to ta kvalita času i, Zároveň Saturn vládne kozorohu. Dobrý, jo? Takže je to i ta kvalita toho času, jak to budeme v tom čase, v jakém kvalitním čase to budeme a jak kvalitně my budeme na něčem stavět, na té hodnotě něco budovat, jo? v jaké společnosti my chceme žít. Jo, jakou společnost staneme do, do, od toho života, ve které společnosti se budeme pohybovat, s kým budeme přicházet do kontaktu, jo, co, co si vybudujeme, co, co pracujeme, co děláme, prostě. Jo. jo, Takže bude to i oblast určitě i té, té kariéry, anebo co budujeme a co po sobě zanecháme ale já tam cítím i to spojení, s kým se teď setkáme. Je to takové to propojení s naší duší, duchem, sami ze se sebou propojení, ale zároveň i to propojení s tou vírou, čemu věříme, čemu my v tom životě věříme, neboli ty energie jsou i silný, na to, co vnímáme, jaké máme vhledy, co vnímáme, jaký máme ten zrak, vnitřní zrak. Když někdo povídá, já cítím ty energie, já vidím nějaké ty bytosti, nebo cítím, že někdo mě osloví, navštíví, něco prožívám jakoby i ve spojení s tím vesmírem, ale v tady tom případě stále je potřeba aby ta duše tam byla prostě v tom našem těle pěkně uzemněná, ukotvená, jo, aby nikde se zbytečně necourala a pak nebyla konfrontována s energiemi, které naopak by jí šokovaly. Tak to řeknu, řeknu to velice mile v tady tom případě. Jo? jo takže takový to zhodnocování s čímž Budeme si říkat, s čím jsme konfrontováni. Takže to si povíme pak v dalším vysílání o, o úplňku, ale jenom už jsem tím chtěla naznačit, jo, s čím budeme potom i konfrontováni i v následujícím období čili za těch 14 dní, protože za těch 14 dní ty energie dostanou úplně jiný nádech, nehledě na to, že za těch 14 dní my už budeme mít ten Mars, bude přestoupený do ohnivého znamení Berana, on vlastně bude ve svém znamení, bude takzvaně v domicilu Mars v Beranu, Mars je planetárním vláncem Berana, proto říkám, on je tam v domicilu. Mars v Beranu bude setrvávat až do tří králu, až do 6. ledna roku 2021, takže tam bude bezmála těch sedm měsíců, což opravdu je dlouhodobá planetární konstelace, a ten Mars v Beranu zase právě nás bude konfrontovat nejenom, jo, to je ta konfrontace, tam, tam začnou ty energie té konfrontace. Je to s naší tou vnitřní zónou, jo, my sami se sebou, bude to o naší vnitřní zóně, o našem vnitřním prostoru, jaký máme uvnitř, jo. Ne, nejenom zvenčit, když říkáme aura biopole, ale je to ten náš vnitřní, ta vnitřní zóna, jo. jaký tam máme prostor, jo? Jo? prostě ta duše v tom těle, jaký tam dáváme prostor, jo. jaký tam dáváme ten nádech, prostě jak ona se tam cítí, jo? ta konfrontace s tady tím a poté to tam působí pak ten Mars do vach, a ty váhy zase je ty vztahy s těmi lidmi, jo? To je vlastně to okolí, to partnerství vztahy, jo? Takže tady budeme dostávat obrovské příležitosti, obrovské šance, ty energie se tam už jakoby rozpoupují, rozproudí, jo? Budou tam nějaké posuny dále, jo? Ale bude to v tady těch energiích, jak jsem teďkom zmínila. Jo, tak i když teď máme novoluní a jsou to ty osudové konstelace i tím když to tak blbě vyslovuje. <laughs> Cooks, no, jo Tak jsou tyto silné konstelace na ty veškeré změny, prostě ty přípravy, ale uh, změna, změna, výzva ale uh, na co se těšíme. Jo? Opravdu i ten Mars, to zhodnocení, co chceme, na co my se těšíme, co potřebujeme, jo? to je opravdu zhodnocování těch životních potřeb, jo? Co, co, co očekáváme, jo? Těch, těch životních potřeb, ale co my očekáváme sami od sebe. Jo, jo, tak, jo, takže tímhle tím se to startuje, ale nadále to určitě tam ten letošní rok, i když se to rozproudí, i když si zajásáme, až opustí ten Mars, hlavně i, i ty ryby, tak zajásáme, jo, ale pořád ta píle, ta práce tam následuje. Ale já věřím, že si uh, budete užívat při té mnohé okamžiku, Ono je důležité užívat si toho, co je. I v tom momentě, když si užíváme, tak v tom daném momentě pochopitelně plánujeme, tak určitě je vhodné si v sobě plánovat ten život, jo, co bychom si přáli, tak ano, jo. A užívat si ten letní slunovrat, prostě ty letní kouzla, Kouzlete, kouzlete, zapalujte jo, ty svíce, ty ohně, jo, svátek ohňu. Ty letní kouzla mají nejkrásnější nádech, nejkrásnější tu vůni. Jo. A klidně i o tom letním slunovratu zdobte se i těmi květinami, nebo o, tom, o té svatojánské noci. Jo? To, je, to je všechno na lásku, jo? to je to propojení muž, žena, láska. A dělejte věnce prostě. Jo? Zdobte se květy, tancujte, jo? buďte v přírodě. Má to, má to smyslnost. Má to překrásné kouzlo, no, co k tomu více dodat. Tak já si chličku odpočinu a předám slovo Ávožce. Senceční. Je to hodně o životě, je to hodně o tom, že bychom měli svoje těla ctít v tuto dobu a mě tady k tomu přišlo opět z orákula tajemství run krásná karta a to je bříza. Je to právě ta karta, nebo je to bříza, o které mluvila Jitka a je to vlastně hodně o ženské plodnosti a to nemusí být jen o tom plodit děti, ale je to i o tom vlastně být plodní a kreativně pracovat a vytvářet vědomně nějaké pěkné dílo a zároveň je to i vlastně tato karta nabádá k očistě těla pomocí břízy. Takže doporučuje březové čaje. Ona je výborná i na vlastně práci ledvin a na čistící procesy, takže pár lístků vlastně hodit do hornečku a můžete pít přišla mi tady tahle nádherná karta vlastně k tomu slunovratu. No a potom jsem ještě vytáhla jednu kartu a to je karta tedy vědomých, vědomé duše a je to 44, což, je, což mi chodí docela často. Zase teďka přitahuju pořád tuhle tu kartu, tak asi je to důležité, protože ta čtyřka je tedy číslem tohoto, tohoto roku a vlastně je to takové, taková ta hmota nebo, neboli stabilita. Spojuji sílu své Těla, mysli a duše a pomáhám tak lidstvu stoupat do nové dimenze. Takže zřejmě tady nějaký ten, nějaký ten kvantový skok o tom slunovratu proběhne. No a jinak jsem ještě chtěla ukázat tady jednu zajímavou repliku našeho diváka. Současně bude vyrovnána naše soustava s galaktickým rovníkem a osy Velké pyramidy a Stonehenge. Ve čtyři hodiny gmt, to nevím, co znamená, asi nějakého času gmt, vše na 99% a samé devítky. Takže bude to asi velmi zajímavý den zítra pozítří a já bych tedy si dovolila ještě dát jice možnost, aby si odpočinula a ještě bych tedy přečetla, co mám připravené k tomu slunovratu. Takže je to tedy z webu Druidova Mysteria, takže velice děkuji Druidova pomlčka Mysteria.cz, kdo napsal tenhle ten krásný článek, takže ho velebím za jeho moudrost a je tu pár tedy zajímavých bodů. Kouzlo svatojánské noci. Svatojánská noc je nocí z 23. na 24. června. A zase tady máme prostě 21. slunovrat, 23. 24. jako Vánoce. 21. je slunovrat, 24. Vánoce zvláštní. Jakoby tedy ten štědrý den. Temná noc je plná kouzel zvláštních jevů a chvil, kdy člověk může vstoupit do kontaktu s nadpřirozenými silami. Tradice mysteria této noci sahají dlouho do temnot středověku a možná i starověku. Souvisí s okamžikem, od kterého se noci začínají prodlužovat, ač příroda ještě potřebuje spoustu slunečního svitu s letním slunovratem. Tak jak vstoupal vliv církve, rostly také snahy pohanské svátky a zvyky potlačit. Církevní ideologové však celkem rozumně dospěli k tomu, že lepší než pohanské slavnosti a zvyky zakazovat, potlačovat a trestat, je přemaskovat je svátkem vlastním, kam se dosadí osvědčený křesťanský světec. A tak se z oslav zimního slunovratu staly Vánoce a letní slunovrat křesťanská církve, církev zasvětila svatému Janu Křtiteli. Oslavy letního slunovratu vycházejí z keltských nebo předkeltských keltsko-germánských tradic, následně přejatých i slovany o tom, že se slunovrat slavil po celém světě, Máme krásný důkaz v díle anglického dramatika Shakespeara, který atmosféře tohoto svátku zasvětil i svůj sen Noci svatojánské. Ale v čem vlastně byl ten okamžik slunovratu tak důležitý? A teď teď je zápletka pozor. Kolem 21. června slunce vstupuje do znamení raka. Přesně jak říkala Jitka, a také vrcholí období jeho vlády. Od tohoto okamžiku začíná slábnout a dny se pomalu zkracují. Přesto teprve začíná léto, dlouho očekávaný čas tepla, plodnosti a naděje v bohatou úrodu, na které závisí přežití v blížící se chladné části roku. Dnem slunovratu ztrácí slunce svou moc, to si lidé dobře uvědomovali, ale jeho životodárná síla a moc jsou ještě potřeba k dozrání a sklizní úrody a všech k obživě potřebných plodin i k dostatečnému vzrůstu a vykrmení domácích zvířat. Lidé se proto snažili ubývajícímu slunci nějak pomoci, proto zapalovali ohně s nadějí, že teplo a světlo ohněm vydané slunce přijme a posílí tak vlastní síly. A pak je tady samozřejmě ještě ta cesta pro to zlaté kapradí, a takže to si můžeme ještě přečíst za chvilku. A jinak sváteční zvyky a obličeje před nejistým měřením sil s tajemnými silami no nočního lesa dávali mnozí přednost mnohem bezpečnějšímu obchodování s magickými a rituálními předměty. Tak třeba se hned po rozednění na slunovrat začínala prodávat mandragora, která údajně dovedla přičarovat i lásku milované osoby. Mandragora byla v starověké Palestině a Egyptě považována za rostlinu lásky, dokonce i v Bibli je zmiňována v Genesis a písni písní jako jablíčko lásky. Aha, tady se začínáme možná dostávat trošku k nějakému jablíčku tedy na stromě poznání, že? A také řekové je považovali za afrodiziakum. Takže je to mnohem delší samozřejmě ten, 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 článek, ale já ještě tady obohatím za chvilku toto vysílání ještě další četbou z tohoto článku. Je tady dokonce i ta historie svatého Jana Křtitele a jak se to vlastně dostalo do toho povědomí. Tak skvělý. Dneska si nebudeme mít úplně čas odpovídat na nějaké dotazy. Tak do, jo, Gm, to je Greenwich Mean Time, takže to je greenwichský čas. Což tedy znamená, že, že je tam o hodinu, tedy v Anglii je o hodinu jinak než tady u nás. Tudíž by to mělo být tedy, jestli je tam díl, anebo, nebo míň, spíš bych řekla, že je tam o hodinu méně. O hodinu méně, méně, takže dejme tomu, když to jsou čtyři, tak u nás bude pět. Tak, takže v pět hodin odpoledne. Dobře, tak jo, tak jestli máš ještě něco připraveného, tak můžeme klidně jít třeba na kartičky. Jo, kartičky mám připravené a ty no, já už jsem připravila, vyložila krásně tady. Ještě teda k tomu rituálku, když už je takhle povídala na to přivolání lásky. Tak vlastně s tím souvisí, jak jsem povídala ten kruh a ty svíčky. Takže i do té svíce se zašeptá to přání a to kouzlo koho si přejeme mít v životě, jo, takže i přes ten hořící oheň té svíce tam zašeptáme to kouzlo té lásky na tu lásku, jakého partnera chceme přivést zpět, jo, takže, ale já zase preferuju, když je duše připravená, ta láska prostě přijde, tak já to beru zase trochu jakoby už i z jiného úhle pohledu, ale já tady ukážu, já jsem teda vytáhla tři doslova dokonalé kartičky. Uh, I k tomu sunovratu a k tady tomu veškerému dění, i těch oslav, tak doufám, že je vidět hezky. Já se stažím tak takhle. Jo, takže je to první karta, uh, je to karta císařovny a je to karta právě toho, to je karta plodnosti, takže je to plodnost. Je to oslava, radost, je to úroda a je to vlastně ta část toho nového zrození té úrody. Druhá karta. Padly mi samý karty z Velké arkány. Já poslední dobou stále tahám karty. Osudové z velké arkány. Další karta, mi přišla karta, je to opět karta Vůz, také z velké arkány. Vůz je pohyb, směr, je to cesta, takže řeknu cesta, kam jdeme naproti, čemu jdeme naproti prostě. Je to i rozpohybování sami sebe. A přišla mi karta, a to souvisí opravdu i s tím letním slonovratem a s tím, s, s tím rituálem. Zároveň souvisí kolo štěstí, kolo osudu. Jo. Takže kolo štěstí, kolo osudu souvisí s letním slonovratem, a tato karta právě ukazuje ten směr toho štěstí, toho osudu, toho nového začátku, neboli, tato karta vždy sdělí, jenom je na nás, kudy půjdem. Kam si zatočím, tak směřuju. Jo? Takže to je vlastně cesta roztočení nového kola života. Nevracet se zpět. Jo? Když se kolo života roztáčí směrem dozadu, tak člověk se stále vrací zpět do nějakých stínů a tady to souvisí roztočení nového kola života. Takže to už jsem měla vyložený, než jsme se připojili do studia, ale ještě vytáhnu v reálu teď, jak tady hezky povídáme, kouzlíme, tak já také zamíchám. Tyhle ty karty už jsem tam nedala, ale zamíchám tady ty a vytáhnu kartičku přímo teda v živém vysílání, úplně naživo. Jo, takže míchám a sejmu ji z a hezky vám ji ukážu. Jo? Takže vidíte, nic nevím, nic nevidím, z snímám kartu a je tady karta král mečů. Jo? Takže je to, je to karta s obrazení, je to dvorní karta, která zobrazuje bytost člověka, jako kdyby zobrazovala boha člověka prostě. A je to karta ohně, jo, myčovky, takže je to impuls, podnět, jo, je to karta toho ohně. Je to karta i určitého střetu. Může to být i ten střet s tím naším já, tím vnitřním. Takže také jsem vytáhla i ty kartičky. Tak já zase předám slovo do studia a už se. Super, senzační. Můžeš případně tam ještě něco vyskoumat. Máme ještě půl mm -hmm. hodiny, ale samozřejmě už u no. toho vysílání nedodržujeme ten čas dvou hodiny. Já tady ještě pak něco budu povídat. Ale jinak. Během vysílání mi tady přišla taková zajímavá, zajímavá informace. Podívala mm -hmm. jsem se na, nebo takhle, ona osoba, úžasná, skvělá, naše nová hostkyně mi poslala, právě horoskop znajdi se přesně toho okamžiku, kdy bude ten slunovrat. Jo? A tam je patrný obrovský trojuhelník úplně na první pohled prostě vidět ta, ten trojuhelník a to je zvláštní, protože je to o tom v podstatě, já jsem to okamžitě navnímala, že to je opravdu spojení Země, Slunce, Člověk. Je to prostě taková silná trojice, je to propojení tady všech těch principů a za mě tedy je, já nevím, Země, země Slunce, Člověk, je to, je to prostě vyrovnání polarit, jo. Který máme v sobě. Jo. A my jsme o tom vlastně udělali už do záznamu vysílání. vlastně. A to bude zítra právě na ten slunovrat. Já tady snažím ukázat lidem právě ten okamžik. Tak už se otevří, jo, dobrý. Tak, tak je to horoskop tedy vlastně toho okamžiku. Vidíš to tam taky, ten trojuhelník, nebo koukáš tam na to? Ne. Vlastně, když si, když si dáš přesně ten vidím, okamžik, jo, vidím, tady, vidím. jo. A, až, až bych řekla, že je to divný, jo, že to je, to je šílenost, jako, mm -hmm. že se to takhle sladí přesně na ten trojuhelníkový tvar. Že prostě jako ta trojedinost je to nádherný. Jako. Já bych řekla, že uh, je to vlastně naprostá integrace nebo možnost, je tady velká milost k tomu, aby člověk opravdu v sobě sladil ty principy a stal uprostřed nich jako vědomý tvor, který tvoří to, co si přeje v lásce a je to prostě podle mě nádhera, jako jo, že to je stříbrná a zlatá a mezi tím stojí člověk, který ne ve zlým využívá, ale jako používá oba dva jako ty nástroje v sobě. Takže to se mi moc líbí a je to tedy... Fakt jedinečný. No a každopádně, ještě bychom se mohli podívat, já bych zase ještě přečetla kousíček z té historie toho Jana Křtitel, jak se to stalo vlastně. Svatý Jan Křtitel podle nového zákona se narodil kolem roku prvního našeho letopočtu Alžbětě sestřenici Pany Marie a chrámovému knězi Zachariášovi, kterému narození syna předpověděl anděl. Ve svých 27 letech odešel do judské pustiny kázat své následovníky, včetně Ježíše, křtil v řece Jordán. Takže tady je zajímavý pro ty, co to neví, ale mnoho lidí to asi ví, že vlastně v podstatě téměř tady tohohle toho nového směru toho křesťanství byl vlastně zakladatelem Jan Křtit. Což je taky zajímavý. Křest je obřad omytí vodou v křesťanství, je jednou z svátostí a představuje očištění od hříchů a sjednocení věřícího s Kristem v jeho smrti a skříšení. Počátky křesťanské praxe křtít sahají právě k osobě Jana Křtitele, který podle nového zákona pokřtil i Ježíše v řece Jordánu. A tady je právě to, proč tady tahle ten. Ne, tady tenhle ten vlastně světec byl naplácnut v úvozovkách, které jako na, ty, na, ten slunovrat, protože naši předkové, teda Slovani a zřejmě teda i ty Keltové a ty Germáni, k tomu, k té oslavě slunovratu jednoznačně patřila koupel. Proto se tomu také říká kupadla, dokant, ten slovanský kruh CZ vlastně také pořádají tedy tu akci, že tam probíhá tedy ta rituální koupel, třeba v Lomu, někde, kde je krásná, čistá voda, magické místo, a nebo magické tím myslím velmi silného, kvalitního vyzařování je to místo, prostě, že to je ekologicky čisté, je tam dobrá energie. No a a ty kupadla je prostě v podstatě je to očista jako těch lidí. A tak se to hezky hodilo, že se to tady napláclo, protože ty slované se koupaly že jo, v těch čistých pramenech nebo v těch čistých je je jezerech nebo v těch zatopených lomech. Tak lomy možná nebyly ještě tehdy, ale prostě zkrátka v těch vodních tocích. No a tak se to na to prostě takhle pěkně jako pláclo, že jo? <laughs> aby prostě to bylo nějak hezky mazaně na to nový náboženství teda daný. Proč by vlastně Jan Křtitel měl být jako na slunovra? To už vůbec nemá logiku, že Ježíš jakože se teda narodil jako na Vánoce, ale to taky podle historických pramenů úplně pravda jako není, ale tady se to pláclo prostě, protože to byly nejsilnější svátky, tak se tam musel dát ten nejsilnější světec, že jo? Takže to je vtipný, já jenom to, to říkám proto, protože včera nám k jednomu hezkému videu o zatmění jedna divačka, tedy je to zřejmě naše divačka, když se dívá na ty videa, tak napsala, že astrologie a horoskop je od ďábla a psalo, je to psáno už v písmu svatém. Takže jako pozor na to, pozor na nás, bu, bu, bu protože všechno tady skoro, co děláme, je od ďábla. jo? A asi černá díra ve vesmíru je taky určitě od ďábla. Tak dál. <laughs> Takže v podstatě potom, potom, se to nějakým způsobem takhle dostalo, na, že Jan Křtitel bývá znázorněn s křížem a beránkem, je patronem slavnosti křtu a řeholníků. Takže to je jedna věc. A potom to zlaté kapradí, jo, to je taky všechno zajímavé, že ve finále, když se nad tím člověk zamyslí, tak to všechno má nějaký hluboký smysl, že ty naši předkové věděli prostě, proč je tady ten mýtus toho zlatého kapradí. A jak jak je to se zlatým kapradím? Tomu se věnuje článek na stránkách Botany. Zlaté kapradí se podaří najít jen za šera nebo potmě. Ve dne samozřejmě nemizí, ale člověk na místo kde roste, ne a ne přijít. Je to tedy fenologickou vlastností zlatého kapradí, že mění geografii okolí zvláštní, jen zřídka roste jednotlivě nebo v že většinu pokrývají celé menší paseky. Vydávají kolem sebe poměrně silnou zlatavou záři, která sice nebývá vidět moc daleka, ale rozlévá se po zemi, jako by i ta sama zářila. Mezi zlatým kapradím nevyrůstá žádný kmen, ani keř, ani vyšší byliny. Tato či tím hustější jsou kmeny kolem, takže o co světleji u kapradí samotného, o to hlubší tma je pár kroků vedle. Mezi kmeny i nahoře v korunách. Takže, jak jsem to dobře pochopila, tak to není jako nějaký spirituální mýtus. To zlaté kapradí je skutečně nějaký specifický druh kapradí a ti naši předkové prostě říkali, běž si na zlaté kapradí, jdeme trha zlaté kapradí vlastně na svatojánskou noc a to bylo velmi, velmi zácná bylina prostě. Asi jako nebylo to zlatý, že by bylo zlatý, ale zřejmě, což bychom se možná dočetli dál, když bychom to četli, tak zřejmě mělo nějaký zvláštní léčebný vlastnosti nebo něco takového a proto se na to chodilo. Tak já ještě přečtu tady kousek dál. A Chodit po, po listí zlatého kapradí není jen tak, jako by noha nedošlapovala až na zem. Známe a vyhledávané je zlaté kapradí pro své semínko nebo jinde květ a není jednoduché ho tedy najít. A kořeny zlatého kapradí jsou tmavohnědé až černé, jsou znát těsně nad zemí jako paty vějířů. Na místa, kde zlaté kapradí roste ptáci, nezaletí. Jsou to místa tichá, kde by ptačí pípnutí zapadlo jak do hluboké vody. Zleb bylo světem, kdyby ptáci nezobali zlatá semínka kapradí. Tak je to taková jako trochu mystika, ale věřím tomu, že to asi nějaké velmi zvláštní vlastně zvláštní bylina teda. Možná, že už ani dneska neroste, nevíme. Je to každopádně velmi zajímavá pověst. Já si pamatuju, že mě babička taky říkala, hele, je svatojánská noc, budeme hledat zlatý kapradí. Já jsem se vždycky jako bála do toho lesa, že samozřejmě v noci, ačkoliv jsem vyrostla na chatě a běhali jsme v lese pořád, ale prostě svatojánská noc a zlaté kapradí, tak jako nikdy jsem žádný nenašla samozřejmě a asi jsem nevěděla taky, kde hledat. No a Tady zajímavé je, to si zjistím, to zlaté kapradí, když to je z botany, já jsem botanik, píše paní Alena Dostálová, tak? Takže se na to podívejte, ale tento článek je tedy, ještě jednou přečtu, Uh, druidová pomlčka mysteria.cz, takže takový krásný web. Takže děkujeme, že jsme mohli tady si něco zajímavého zvědět. Uh, no a jinak samozřejmě se doporučuje půlnoční cesta do lesa pro odvážné den a noc jsou vlastně jakousi analogií světlé a tmavé poloviny celého roku a den, kdy síly světla a síly tmy jsou v rovnováze, musí být výjimečný. Takže tak, zbytek si můžete přečíst na druidova mysteria a, a vlastně tady z tohohle nám prostě jasně dochází jedna věc a to, to že prostě ty slunovraty jsou předěl. Je to prostě obrovský předěl, je to před, předěl v půli roku, kdo, kdo tedy uctívá kolo roku. Kolo nebo i koule jsou prostě nejkrásnější a nejkvalitnější a vlastně takový nej, nejboštější tvar. Jako i planety jsou ve tvaru koulí, že jo, nejsou to čtverce, takže prostě je to opravdu jako koule je skutečně jako ten božský tvar. No a to vlastně to kolo roku je skutečně o tom, že kdo to uctívá, tak je moudrý. I v dnešní době, kdo uctívá kolo roku, je moudrý, protože v zimě by se mělo odpočívat a v létě by měl být člověk aktivní. Hmm. A to je prostě Eh, ohledně zdraví, že jo? To, to všechno, my si tady říkáme, to je nějaká pověra, spiritualita, magie. Není, je to všechno velice jednoduchý, Je to prostě o tom, že předkové věděli, jak být zdraví a jak fungovat na této planetě tak, aby prostě uctívali tu planetu a šli s tou energií, že jo? A měli na to ty různé svátky a tak dále. No a navíc nebyla televize, takže proč by se neslavilo, že jo? My jsme tady s eh, Jitkou před naším vysíláním si právě trochu zakecali, že jsme začali trochu pozdě, pravda, když jsme takový čarodějky, tak co bychom si trošku nezaklevetili, že jo? Ale spíš jde o to, že prostě zkoumáme právě, co se kolem nás děje a co třeba i moje rozhodnutí, které jsou velmi zodpovědný a velmi ale mají dopady že, jo, na celý ten projekt, který pomáhá hodně lidem, jaký mají vlastně dále dále ty, ty dopady nebo co, jak se děje. No a taky jsme si povídali o tom, že vlastně terapeuti mezi sebou se hodně dozvědí nebo prostě lidé přijdou k někomu a povídají o dalších lidech. Že, a že se tady opravdu děje i to, že uh, jsou tu terapeuti nebo lidi uh, nebo ty průvodci osobním rozvojem nebo ty ezoterici nebo tyhle lidé, kteří opravdu uh, se chovají Těm klientům naprosto nevhodně a říkají jim věci, které jsou podle takové ty kartářské etiky naprosto nevhodné říkat. Nikdy nemůžete říkat při výkladu příští rok vám někdo umře, nebo tam ten umře, nebo vy umřete. To jsou tabu věci tohleto a přesto je spousta lidí, kteří tohle řeknou a vidí evidentně psychicky narušeného třeba klienta, který je úplně na rozpadnutí a klidně mu vmetou takovýhle věci. Takže tohle se děje a já jako smutný je to, že právě přesně tyhle lidé potom pokazí pověst celému tomu oboru a to je škoda. Hmm. Takže já přeju všem lidem, aby volili dobře a aby volili prostě ty lidi, ke kterým půjdou, podle svého srdce. A doufám, že naši diváci mají už tu intuici na to, aby si vybrali ty pravé. Chtěla jsi k tomu něco říct, určitě, viď? No, já s tím souhlasím, já si to užívám a užko tady hezky dneska při vysílání, já s tím souhlasím, tak to prostě je. No, to prochází to. já se s tím také setkávám v poradně a, a, nestačím se divit. No, pro mě jsou to takové určité šoky prostě. A proto říkám taky zapojit intuici prostě, jo. Buď teda na recenze, vyhledat toho terapeuta anebo intuitivně, jak to cítíte, jo? jestli s váma ten člověk rezonuje nebo nerezonuje, pak, když je nerezonuje, okamžitě se otočit a jít pryč. Jo? Prostě není tam třeba co dělat. Ale pak jsou i ty smutné takové ty zprávy, když terapeuci vybere finanční odměnu peníze a prakticky žádnou službu ani neposkytne, protože oznámí, já nemám čas a, a nebo mě se, mě se, nechce vám zrovna věštit a pak už ten člověk ani ty peníze nevidí, ani nemá žádnou zpětnou vazbu, ani pomoc a se ho zbaví takovýma zkazkama, že no já to beru součást jako očisty, no. Jo, nebo když se z etického hlediska nemluvíme, určitě nebudeme říkat, tamhle ten vám tolikátého zemře, jo, prostě tohle je absolutně nepřípustný. No. Takže já měla takové zajímavé období opravdu, jo, kdy já sama měla ty lidi, kteří, kteří mi tady to sdíleli a, dost mě to překvapilo, no, protože to sem nepatří. Tyhle věci se prostě dějou a co, hmm. co, co k tomu říct, no. Před byl ten pořad v české televizi ohledně tedy nepoctivých ezoterických služeb, já jsem teda viděla jenom prvních pár minut, protože mě zajímalo, co tam jako negativního se snažili říct na Zelenku, uh -huh. což se jim nepovedlo vůbec. jako, uh -huh. Ale pak ty další dámy už jsem jako neviděla a zase několik lidí říkalo, že skutečně to bylo jako ošemetné a takhle. Takže nevím, neviděla jsem to, takže nemůžu říct, ale prostě pak se člověk, když slyším potom tyhle zprávy, tak se člověk nemůže divit, že vlastně te, ty sdělovací prostředky se snaží na to poukazovat, že skutečně takovéhle věci jsou. Takže je to od nás spíš takové jakoby trochu varování, že skutečně ne, každý, kdo má udělané krásné webovky a prostě slibuje modré z nebe, skutečně je kvalitní. A myslím si, že možná třeba, když bych mohla poradit divákům, tak prostě třeba podívejte se na dvě tři videa, jestli ten člověk nějaký má. A navnímejte si tu jeho energii, jestli je vůbec sám duševně v pořádku, což tak jako bývá zvykem, že vlastně u té ezotriky se taky hodně jako vyskytují lidé, kteří sami mají problém se sebou. A takže si to vomrkněte, a nebo se poslechněte opravdu ty osobní reference svých známých a kamarádů. Aspoň dva, tři lidi třeba u někoho byli a můžu vám říct, že vám, že jim to pomohlo. Ono totiž taky ještě jsou třeba ty líbivé řečičky všechno, jo, jako super, ale taky jde o to, aby vám to nějak pomáhalo, jo, jako ta spolupráce nebo prostě tyhle věci a myslím si, že v dnešní době už nejde jenom o takové ty jednoduché věžby, jo, já ti vyvěštím, jestli máš koupit tohle auto nebo tamhle nebo jestli je dobrý tenhle partner nebo tamhle ten, ale spíš prostě trošku věštit v rámci té práce na sobě, jo, že když půjdeš touhle cestou, nebo na tomhle by si měla zapracovat, tohle by si, a takhle, jo, že prostě dneska už ty jednoduché věždvy, navíc to nefunguje už tak jednoduše, protože jakmile já udělám nějaký rozhodnutí vědomí, tak prostě všechno to, co se mi věštilo před tím rozhodnutím, padá, protože prostě já jsem se rozhodla jinak, už to dneska takhle úplně nefunguje. No ale tak to jsou známé věci, to nebudeme říkat stále dokola. Každopádně jsou to silné okamžiky v tuhle chvíli, no a já myslím, že můžeme klidně pomaličku končit s vysíláním, takže ještě mi pověs, jestli si tam ještě něco pěkného vyšťourala ve hvězdíčkách, co bys chtěla říci? No, asi to je všechno. Teď vůbec jako mě teď mě, a už nic nenapadá, tak nic se moc nevyšťourala zásadního, anebo to, co jsem vyšťourala, <laughs> tak já jsem se tak zaposlechla i o tom povídání um, o té svatojánské noci, uh, takže uh, už, už, už zase nevím, co jsem vyšťourala. <laughs> <laughs> – tak, tak ono je to tak, že vlastně, já, já teda musím říct, že my jsme dneska byli taky na takový okružní jízdě, že jsme se zase dostali mezi lidi jako v rámci nákupáku, že jsme něco scháněli, že jsme museli ještě na poslední chvíli prostě do, do velkého nákupního centra něco koupit a tam jsem, a do té doby jsem byla úplně v pohodě, jak jsem tam vlezla, tak jsem úplně se vymimoňovala a ploužila jsem se tam a koukala jsem kolem sebe, nevěděla jsem, co se se mnou děje. Takže fakt tady tyhle ty nákupáky, to je něco, jako jo, že fakt udržet se ve vědomém životě a v těle je fakt můžete jedině doma někde anebo někde v lese, když jste tam sami, jo, protože to je jako fakt síla. No a no. mimoňov probíhá jako velmi, velmi teďka a já teda ještě k tomu pracuju s půstem 16 lomeno 8, kdo ví, zná, 16 hodin nejíte, 8 hodin můžete jíst, takže teďka, když právě jsem třeba v té další fázi toho půstu, jako třeba už na nějaký ty 10 12. třináctý hodině, tak už začínám jako Uh, Bej to úplně mimo. A tudíž jako nevím, co, čím je to způsobený, jestli tím půstem nebo něčím jiným, ale fakt jako ty energie jsou takové, že lidé i se hněvají hodně. A tak jsem si říkala, že když je ten Mars v těch rybách, co mm -hmm. se pro Boha bude dít, až bude Mars v tom beranu, jako jo. a až tam bude retrográdní beranu, tak to vůbec. No, ale... Protože to je tak. oheň na oheň. Jo. Oheň, na oheň, ale tak ono záleží, v jakých je pak konstelacích. Jo? A když je v náročných konstelacích a, a působí tam i na ty další planety, tak ono opravdu to napětí tam probíhá. No? Jak jsem vyprávěla, mě hodně překvapilo, že to třeba mají lidi, kteří ve skrze v harmonii nebo ty léčitele, ale myslím, jako by ty léčitele opravdu, kteří to mají sami úplně ze sebe. A vlastně dneska, dneska, když oni mi povídali, no, že to je takový mazec, jo, a si i zanadávali, jo, potřebovali dát ty emoce ven a říkali, my jsme ale fakt úplně, oni říkají, my jsme i nasraní sami na sebe, jo, co se tady to všechno děje, jo, takže oni tam ty emoce takhle hezky pustili, jo, jo, tak říkali, no, potřebujeme se vyboužit, jo, co se to děje, no, tak já jsem řekla, no jo, no, to, co se odhrává na nebi, odhrává se i na zemi, no, působí to na nás, ať chceme nebo nechceme, no, ale když to aspoň víme, tak aspoň víme ten důvod proč, jo, což je takový fajn, že to můžeme takhle hezky zdůvodnit, ne omluvit, ale zdůvodnit působí to na nás, děje se to, tak prostě projeme s tím proudem, no? necháme to projít. Ne, nebudu, nebudu to popírat, nechám to projít a. A hodně teď je to o té otevřenosti, prostě umět si to přiznávat, jo. Nemít tu masku, nehrát si za, na něco prostě, jak je všechno růžový, úžasný, prostě, jak je všechno dokonalý, když je to úplně jinak, no. Takže spíše tady tím, jo, lidi hodně sdílejí, jo. Ale já se jako, jako ruku na srdce lítám taky na houpačce, se normálně houpám na houpačce a nejenom na ty zahradní, ale uh, takže ty energie lítají, ale celkově uh, já, já to přijímám. Ono se nic jiného nezběde, než to člověk přijímá. A někdy si to zhodnocuju, že si říká, že tam najdu i to krásně a budu si to užívat. <laughs> Jak je, jinak, to tak, no? a je, je to, je to tady tak. A ještě tady mm -hmm. jsou nějaké komentáře od diváků. V neděli máme v Raku slunce, měsíc i Merkur. Jo, Merkur je retrográdní v raku, ano. No. Takže zase to, bude, zase to bude tedy taková určitá souhra toho raka. Tak to je hodně zajímavý. A potom tady ještě někdo píše, že brzy začnou někteří lidé být telekinetičtí a telepatičtí a dva roky předpokládám, a bude se o tom hodně mluvit. Takže to bude zajímavý. Já už to čekám každou chvíli. Telepatie funguje úplně běžně, to už jako mě neděsí, ale spíš jako tak ta, na tu telekinezi pořád čekám, teda, kdy to bude. Jo. A to zrovnám, je ta karma. To je ta karma, jak tam vyšla zase. Hmm. No ty, uvidíme, no, tak jako já zase na tom je. tak nevysím, no, Aha. ale uvidíme. <laughs> no, jo, a to jsou ty uzle, no, to jsou ty změny, no, víc no, se tak to otevírá, což tak je skvělý. pěkný. Hmm. Myslím si, že ten předěl je třeba oslavit, uvědomit si ho hlavně v sobě, že teďka vlastně jsme měli hodně možnost se podívat vlastně na to světlo a tak dále. Teďka už zase toho světla nebude tolik, takže užijme si slunce, co to půjde, i když teď já už zase slyším nad sebou eh, ve střešním okně, jak prší, jak bubnují prští. kapky, jo? tady mi nad hlavou, takže jako liavec zase probíhá. Takže asi já opravdu mít nebudu letos samejšnek a, a slizák. No tak ať si dá, já jim to přeju. <laughs> no dobře, takže já si myslím, že ti asi takhle poděkuju, tak můžeš se mm -hmm. ještě rozloučit s diváky, už máme hodinu 52, už jsme tedy v mm -hmm. éteru. Ano, já se potom ještě takhle řeknu, že se podívám, o, až bude vstupovat slunce do ohnivého znamení Lva, což bude v červenci tak co nám to přinese opět vstupem slunce dolva za počasí. Jo? Když teď říkáme, že je hodně voda nebo případně vychr, tak se pak podíváme dále. No. Takže jenom tímhletím jsem chtěla ještě podotknout, že bychom mohli i něco, nebo v dalším vysílání takhle o těch úplnicích, že bychom mohli i kouknout na to počasí třeba z trochu co nás tam bude čekat, když když povídáme už o tom počasí? No. Jo, protože zatím ty deště jsou. Jinak teda budu se velice těšit na ten úplněk a na povídání o úplníku. Budu se těšit na všechny z vás. Děkuji moc, Ávuško, za pozvání do vysílání. Jsem i ráda součástí transformace, takže jedeme na té vlně, všichni tady. Mějte se báječně, mějte se úžasně, užívejte si začátek léta, užívejte si kouzlení letního čarování a, a mějte hodně sílí. A pa, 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 a přeji vám krásné sny a děkuji. Ahoj. Ahoj, my tě taky Ahoj. děkujeme. Ahoj. Ahoj. Tak krása. Přátelé tady v partě Veselé, já tady ještě přečtu, co píše Jan Rasputin. Je to o tom, že v Bibli se píše, i když jako Bible je kniha, kterou někdo napsal a já jsem zkoumala právě kdo. Nové, nový zákon jsou ta Evangelia, takže to napsali zřejmě ti učedníci tedy té církve, ale kdo napsal ten starý zákon, jestli je tam nějaký kosmas jako u nás, prostě vlastně kronikář nebo jsou to sebrané příběhy vlastně židovské, to úplně nevím, tak je to zajímavý, ale každopádně věřím tomu, že je to moudrá kniha a tady právě Honza píše, že kdo volá, bude vyslyšen. Klepej na bránu, bude ti otevřeno. A já jsem k tomu právě chtěla říci, že přátelé, ano. Všechno, co máte za, jako za, za problémy nebo, nebo co chcete vědět a tak dále, e, nestačí jenom vlastně vyhnívat nějakým nihilismu, že byste třeba chtěli, ale tady právě je ten návod, že vy musíte pro to něco udělat. Prostě nesedět jako pecka, nebrečet si do polštáře, ale udělat pro to něco, prostě klepej na bránu, volej. Jo, můžeš volat taky anděli, samozřejmě, ale prostě udělej pro to něco, nekňuč si do prostě do polštáře doma. Takže to je taková, takové moje info. Jinak my máme zítra tady ten festival 26. Jenom chci upozornit, přátelé, je tam vstup pouze s předem zakoupenou stupenkou, takže kdo myslel, že se tam přijede podívat, tak to nejde, protože ten sál je malý, není to žádný sjezdový dom, kam by mohl přijet kdokoliv, prostě je to nadimenzovaný přesně na tu velikost a počet těch lidí, takže Mm, není možné, aby tam přijel někdo navíc. <kým> Další akce bude tedy v říjnu, takže se můžete těšit. No a jinak tedy uh, jsem chtěla říct si, držte nám palce zítra, bude to první jako velká naše samostatná akce, tak já doufám, že to všechno se zvládne. Bohužel teda zřejmě bude celý den pršet, nevím, jestli je to dobře nebo špatně, ale v rámci tedy parkování a v rámci toho, že lidé budou muset tedy zaparkovat a pak přijít k vlastně k tomu kulturnímu domu, tak trošku zmoknou a ráno, až my to tam budeme instalovat, tak taky se asi trochu zmokneme, ale uh, uvnitř aspoň nebude vedro a dusno, takže doufejme, že to bude pro nás všechno očistné, že vlastně to bude očistná, taková pomyslná očistná koupel, protože bude pršet aspoň tedy ze zhora. No a každopádně tedy přátelé, já vám děkuji velice za pozornost, chtěla bych vám poděkovat i za to, že nás tedy, že nás podporujete, že vlastně podporujete i naší tvorbu v tuhle chvíli děkuji velice za každý dar a děkuji i za to, že dáváte like a že odebíráte naše vysílání, vlastně naše povídání, protože kdo vlastně odebírá, tak tím pomáhá zvyšovat vlastně to, že YouTube potom nás dále a dále servíruje dalším lidem. Takže teď budeme každou chvíli, chybí nám 700, méně než 700 odběratelů do pomyslného předělu 50 000 vlastně odběratelů, což je velmi důležitá meta, to je taková bronzová meta vlastně, kterou už YouTube vnímá, že tady skutečně ten kanál má nějakou cenu. Takže děkujeme, kdo se stal odběratelem našeho YouTube kanálu no a ještě bych chtěla vás pozvat tedy na nějaké naše akce kakaový rituál v lese s Avou a Radmilou 11.7. v krásné, naprosto čisté přírodě Ujílového u Prahy v osadě Kondor, kde už je přihlášeno a zaplaceno asi 8 lidí, takže má, má tam je tam kapacita 20 lidí, takže kdo chce, tak ještě se může přihlásit, je to 11.7. No a potom také můžete s námi vyrazit s Honzou Kročou na mystický výlet za draky na říj 1.8. Všechno najdete na www.příznaky.transformace.cz v menu naše akce. No a samozřejmě já jsem to tady ještě nedala, tak já si to tam hnedka teďka nahraju. A to je můj seminář, protože jsme teďko tedy dělali seminář, který byl před pár dny, moje rozespívej svoji duši. No a teď už jsem tedy udělala další, v podstatě další termín. Takže kdo chtěl na ten seminář se dostat a už se nevešel, protože tam už bylo plno, tak může se přihlásit 38. 2020. Je to zase, myslím, neděle a můžete na konci tedy léta zase dorazit na můj seminář v Praze, rozespívej svoji duši. A jenom podotýkám, že tahle ta akce, že to je pro lidi, co si myslí, že si neumějí zaspívat, že neumí zpívat. Není to pro lidi, kteří umí zpívat, v tom je právě ten vtip. Takže také naleznete možnost přihlásit se na www.příznaky.transformace.cz v menu naše akce. No a kdo by chtěl, tak nás může podpořit také tak, že i v sám dostane nějaký dárek a můžete si na našem e-shopu také na www.příznaky.transformace.cz v menu e-shop koupit náš nějaký propagační předmět, buď tašku třeba na rameno nebo... Uh, máme tam tři druhy hrnečků, teďka černé už nejsou, protože jsou vyprodané. No a po festivalu tam doputují asi zřejmě i nějaká trička. Uvidíme, kolik jich zbyde. Jsou tam také propagační placky a také kivadla. Mnoho kivadel v různých barvách, v různých tvarech, které jsou vyráběné v České republice. No a potom, kdo by chtěl se naučit s kivadlem, tak si můžete zakoupit tady za 500 korun základy práce s kivadlem videoseminář, ale to naleznete na www.ondrejbroz.com a tam si můžete koupit tedy za 500 korun ten videoseminář Ondry a vlastně v pohodě a v klídku doma se můžete naučit, jak pracovat s kivadlem, takový ten, ten úplný základ. Ondra má vlastně tři stupně tady těch seminářů a to je tady tenhle ten základy práce s kivadlem, potom jsou vlastně metoda SCPR, jak sám sobě dělat terapii skrze kivadlo a potom třetí level, to jsou vlastně už takzvaný pokročilí, kteří už se potom můžou učit, jak spirituálně vést v rámci kivadla a odblokovávat i jiné lidi. Takže to je takový, takový, co jsme se snažili vytvořit, tedy nějaké vlastně nějaký systém, aby lidé mohli se terapeutizovat doma. Takže asi tak. Tudíž hezky si užijte zejtřejší slunovrat. Bude tam několik pořadů pěkných, které jsme natočili, uh, něco s kakaovou Radmilou a také s Renatou Ptáčníkovou, která nádherný rozhovor v 8 večer, takže o nás nepřijdete, budete se moc podívat také na něco pěkného, i když my už budeme úplně, doufám, že už budeme v 8 večer teda doma z toho festivalu, ale budeme úplně ležet asi na krovkách a budeme uh, asi už velmi vysílení, takže určitě bychom nemohli už vysílat, ale každopádně vy budete mít určitě nějaký pěkný program. No a potom v neděli, bude vysílání s Petrem Hamplem, kterého mají mnozí rádi a budou zase velmi sofistikované dotazy právě přímo k různým aktuálním věcem a je to nazváno o morálce a svobodě. Takže těšte se, fakt další týden zase bude vysíláníčko různé, bude vysílat i Katarína a bude to ale pro nás možná trošku odpočinkovější týden, protože budeme mít jako asi po tom festivalu dost únavu. A takže nám ještě jednou prosím držte palce no a těším se na viděnou u některého dalšího vysílání. A protože jsem slovan, tak slavím Slunovrat, takže vám přeji šťastný Slunovrat. Ahoj.